Sponzorem pořadu je Duratec. www.duratec.eu. Tak dneska pro vás máme s Rudlou skutečný bikerský ráj. Budeme se totiž pohybovat v místech, kde se protínají tři HKO a k tomu vám nabídnu ještě jeden národní park. A místo, kde budeme začínat, se jmenuje Česká Kamenice. Jak se dostat do České Kamenice? Vlakem z Prahy přes Děčín pojedete 2,5 hodiny. Autem ale hodinu ušetříte. Po dálnici přes Roudnici nad Labem je to 1,5 hodiny. Jsem v severních Čechách, v Ústeckém kraji, takže z Ústí sem najedete jen 55 kilometrů a z Liberce to taky není daleko, zhruba 60 kilometrů jízdy. A cesta se vyplatí. 5,5 tisícová Česká Kamenice totiž leží v krajině přímo pohádkové. V bezprostředním okolí najdete hned tři chráněné krajinné oblasti. Labské pískovce, České středohoří a Lužické hory. A aby toho nebylo málo, tak i hned navazuje Národní park České Švýcarsko. Už se těším na dnešní výlet. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý vás. Dobrý den, vítám vás v České Kamenici. Trasu jsem si pro vás připravil, opravdu tady bychom mohli cestovat celý týden, ale vzhledem k tomu, že místním mecenášem 19. století byl pan Franz Preidl, rodák z nedaleké Lísky, tak bych doporučoval navštívit místo jeho hrdiště a okolní přírodní zajímavosti. Přírodní rezervace Studený vrch s nově opravenou rozhlednou. Ano. A hned kousek od Lísky a Studence Národní přírodní rezervace Zlatý vrch, kde se nachází sloupová čidičová odlučnost, která je opravdu výjimečná. No tak vy to máte takhle všechno vymyšleno na fleku, to se mi líbí, tak to se můžeme vydat, pojedete se mnou? Určitě, přelétneme se a můžeme vyrazit a na závěr putování můžeme dorazit do jednoho utajeného místa a to si necháme nakonec. Takže budeme diváky trošku napínat? Budeme napínat. Tak jo, vydržte do konce. S panem místostarostou jsme se shodli, že před výletem mi ještě ukáže město samotné a že nejlepší dojem si udělám z kostelní věže. Takže právě tam začneme. Podíváme se do kostela a z něho na věž. Náš kostel je, můžu říct, velice starý. V roce 2005 jsme oslavili 400 let postavení tohoto kostela. Uh-huh. Čili byl postaven v roce 1605. A protože zřejmě tady bylo hodně věřících lidí, tak si postavili velký kostel. Protože milovali Boha, tak si ho udělali krásným kostelem. Je tady spousta té kamenické práce, je to náhoda, nebo je to tím, že jsme v České Kamenici? No, to je těžko dneska už říci, ale podobný kostel tady v okolí neznám. Aha. My máme průvodcovskou službu, která působí od 1. května do posledního září. I když už jsme trošku po termínu, už máme v tuto chvíli vlastně hluboký podzim, pustíte nás na věž? Samozřejmě, co bych pro vás neudělal. Děkujeme moc. No, věž byla původně součástí městského opevnění a později při přestavbách kostela a toho opevnění došlo ke sloučení. Takže původně obrana, nyní rozhledna. A když se teda rozhlédneme do toho kraje vašeho, první, co vidíme, je to téměř čtvercové náměstí. Můžeme se s tím rytířem podívat z očí do očí momentálně. Kamenické náměstí má to štěstí, že jeho podoba je zachovalá z minulých let. Nedošlo tady k nějaké devastující výstavbě nebo bourání. A vám to nakonec přineslo v roce 2005 prestižní titul? Je to tak, v roce 2005 jsme získali titul Historické město roku a bylo to právě za systematickou péči o památky města. Když přehlédneme náměstí a dostaneme se tím pohledem vlastně do protějšího svahu, nebo tam, kde ten svah začíná, tak tam najdeme, řekl bych, dominantu téměř nepřehlednutelnou. Jako kůle jak svatého Mikuláše v Praze. Ke kapli míříme přes centrum společně s panem děkanem i s panem místostarostou a tady si všimněte, na tomhle průčelí prý býval orloj. Tak když jsem byl před 10 lety přeložen tady do České Kamenice, aha, tak mě tehdejší litoměřický biskup řekl, no a kromě děkanského kostela, tam máš také takovou malou mariánskou kapličku. Já jsem hledal kapličku a tak jsem přišel a
Zjistil jsem, že vlastně je to mariánské poutní místo velice podobné Svaté hoře u Příbrami. Hmm. Také někdy se tomu říká díky architektuře Malý Vatikán. A je to vlastně poutní kaple Narození Panny Marie. Socha je tedy v centru té kaple a je uspořádána i architektonicky ta budova tak, aby Panna Maria mohla žehnat do všech čtyřech světových stran. Socha tak přetrvala až do vlády císaře Josefa II., který ovšem vydal nařízení, že poutní sochy se nesmí oblékat do látkových šatů. A to jsem se všiml, že je ve dřevě. Ano, to vyřešili místní teda měšťané. A když se jdeme podívat tedy na tu světovou stranu, kterou má za zády, tak zjistíme, že tam se to vyřešilo tak, že se namaloval obraz. A teď si ten malíř dovolil takový vtip, že jí dal obličej Marie Terezie, protože se tradovalo, že ona ty svý děti tloukla a řekl, tloukla si ho málo, tak tě tady namalujeme kvůli jeho blbosti. V kapli byla těžko k přehlédnutí bohatá štuková a výtvarná výzdoba. Právě tu financoval historicky nejvýznamnější kamenický donátor, majitel textilek Franz Preidl. V parku u kaple má rodina Preidlů více než důstojné místo k odpočinku. A nyní už máme v plánu výlet. Pan místostarosta se koukám přestrojil v ultrabikera, tak doufám, že mu v místních kopcích budu trochu stačit. První zastávkou bude Líska, vesnička asi 3 km nad Kamenicí, která už má vyloženě horský ráz. A vida, galerie, tu bych tady nečekal. V jedné z místních chalup jsme objevili velice stylovou občerstvovnu. Jde prý o jedno z nejstarších stavení a právě tady se narodil František Preidl. Předpokládám ale, že dětské diváky asi spíš zaujme, že před hospůdkou se nachází miniaturní zoologická zahrada. Za Lískou dál stoupáme a naším dalším cílem budou varhany, tedy žádný hudební nástroj, ale mohutná přírodní památka Zlatý vrch. Vulkanické těleso bylo ve Čtvrtohorách vypreparováno z Čedičového masivu. Tak, to jsem nastudoval, pane starosto, to koukáte. To jste nastudoval velice dobře, já to jenom malinko doplním. Odsaď se vozil ten Čedič vytěžený na zpevňování pobřežních hrází, především v Holandsku. Řádově 30 až 40 metrů jsou vysoký ty sloupy Čediče, pak je tam samozřejmě ten vrchlík, který nemám změřený, ale je to parádní rozleze z hora. Takže, vážení přátelé, to, co nevidíte teď před námi, je 40 metrů vysoké skalisko, ale protože jsem přes počasí, tak tomu umím pomoct. Sim sala fim. Všem doporučuji, pokud zastihnou lepší počasí, než je dnes, vydat se do této lokality a prohlídnout si za pěkného počasí. Ze Zlatého vrchu sklesáváme na Studený vrch. To trochu nedává logiku, ale nebojte se, brzy budeme zase stoupat. A to značně. Studený vrch má totiž solidní výšku 736 metrů nad mořem. Mysticky zamženou krajinou stoupáme po 100 let staré Čedičové cestě. Pěkně to klouže a zdá se mi, že na světě jsme zbyli jen my tři. Pan místostarosta, Rudla a já. Všechno další nahalí háv mlhy. A navíc v cíli nás čeká ještě něco navíc. Zbrusu nová, železná rozhledna, osazená teprve letos. Má to tady neuvěřitelnou syrovou a tichou atmosféru. A jsme tady. No vážení, to budou výhledy. Pane Marku, gratuluju, myslím, že jste byli prozíraví, že jste sem ty rozhledníky nedali, to by byla úplně zbytečná věc. Já pořád říkám, že lidi mají být trochu tvůrčí, mají si umět domýšlet, mají si umět radovat z nepoznaného, takže tady, když se rozhlídneme teďko dneska kolem, tak nepoznáváme, ale věřím tomu, že vy jste odborník, ukažte nám nějaké kouzlo. No tak zatím bych to nechal takhle, zatím máte 100% prostor pro fantazii a kdyby si náhodou někdo myslel, že to neumím s tím počasím, jo, tak bacha, pozor, jo. Sim sala. Vím. Pokud nám počasí přeje, tak se odsaď z rozhledny na Studenci dá dohlédnout na masív Českého středohoří, asi nejvýraznějším kopcem Sedlo, které se tyčí nad Tuštěkem. Velice pěkný pohledy se naskýtají směrem západním, to znamená směr Hřensko a Labské údolí, to znamená Národní park České Švýcarsko. A velice pěkné pohledy jsou taky směrem na Šluknovskou pahorkatinu, takže pokud
vás můžu poprosit, přijďte a podívejte se. Zajímavé je, že tady v okolí se také velmi dobře daří kamzíkům, kteří tu byli vysazeni teprve před 100 lety. Prý jsou tu k vidění také stáda mohutných jelenů, ale na ty jsme dneska prostě neměli štěstí. Za to jsme s panem Markem cestou zpátky do Kamenice objevili další zajímavý geologický úkaz. Rozsáhlé čedičové pole. A teď už se nemůžu dočkat na slibované tajemství. Vzpomínáte si, jak o něm pan Marek mluvil v infocentru? Jsme opět v Kamenici a míříme už prý jen kousek za hranice města. V ostře řezaném údolí meandruje říčka Kamenice a my už se blížíme. Vypadá to zřejmě na válečné dědictví. Pane Marku, nejdřív jsem si přečetl podzemní továrna, a pak jsem si přečetl další ceduly, kde stál koncentrační tábor, tak už je mi to trošku jasnější, kde se teď nacházíme, ale to jsem teda nečekal. No, já si myslím, že to bylo natolik utajené, že to nevěděli ani spojenci za války, protože toto místo se vyhnulo spojeneckému bombardování a vlastně až do posledních chvil války se zde v těch podzemních továrnách vyráběly součástky na německá letadla. Prameny uvádí, že asi v tom maximálním nasazení někdy kolem toho 44. roku nebo na začátku 45. zde pracovalo, bylo nasazeno kolem 6000 pracujících, to znamená, je to nepředstavitelné kvantum, i co se týče jakési logistiky z dnešního pohledu. Síť choreb, která byla budována na konci druhé světové války právě zde nasazenými vězni z těch internačních táborech, tak sloužila k výrobě, letecké výrobě, a byly zde instalovány stroje a ohromná vzduchotechnika, která odvětrávala to podzemí od vlhkosti, a samozřejmě tomu odpovídaly rozměry těch choreb, takže za námi vidíte ten vjezd do jedné ze vstupních bran do tohoto podzemního areálu. Skutečně obří mašina na výrobu a zároveň taky bohužel na smrt, no, takové memento tohohle příběhu, ale každopádně patří to k místním dějinám. Dnešní podzimní počasí, tak to nám trošičku zkomplikovalo situaci, ale já věřím, že až se sem vy vydáte do České Kamenice, takže budete mít počasí nádherné a že si to pořádně užijete. Přeju vám to a pokud budete mít nějaké dojmy, tak nám pište na cyklotolky@public.cz. A pokud jste třeba k těm dnešním cyklotolkám přišli někdy v polovině, pak je tady možnost podívat se na www.public.cz v klidu a pohodě, kdy chcete okouknout všechny naše díly. Mějte se hezky. Tento pořad vám přinesl webový portál Kudy z nudy. www.kudyznudy.cz